Ahoj, já jsem Potrvánc a vítám vás u dalšího nového let's play ze hry Wolfenstein. Se mnou dneska nahrává Spartan. Ahoj. Jeho Facebook a jeho YouTube kanál budete mít v popisku, takže po případě můžete dát odběr, like, přidat do přátel, cokoliv. Jdeme na to, vlastně menší úvod tady toho Wolfensteinu je, že vlastně začínáme v druhé světové válce. Já to nebudu dále okecávat a jdeme na to. Vyberete si svoji obtížnost, já dám normálně lehkou, jako vždycky. We believe there is a spy aboard. Should we delay the missile launch on London? What? Escape that easily. What is that in your pocket? Show me! It's a bomb! USA headquarters. This is Agent BJ Blazkowicz. Wake up the director. Tell him we have to meet as soon as I land. Tak vlastně celý díl začíná v tom, že musíme najít amulet nebo medailon. Potom jde to. Agent Blazkowicz, come in. Her mission on the Tirpitz was a success, BJ. She's at the bottom of the ocean. Thanks, but I'm more concerned about that medallion I found. So are we. Dozens of specialists are studying it right now. What have they found out? Very little, but enough for us to move forward. The medallion's a symbol that was used by an obscure clan of mystics. They worship something called the Black Sun. Who they were was lost centuries ago when the group was killed in a cataclysmic event. Then, just a few decades ago, the symbol was adopted by the Thule Society, a German occult group that has a number of high-ranking Nazis among its members. No doubt some of them are part of the SS Paranormal Division. They are indeed, but even more intriguing than that are the crystals the medallion contains. They can only be found at one place on Earth, a city in Germany called Eisenstadt. We made contact with the resistance fighters of the Kreisau Circle there. They had some very interesting information. This is General Victor Zeta, a rising star in Himmler's paranormal division. In the last few weeks, he established a large operation in Eisenstadt. But what they're doing there is unknown. So you think the medallion was the result of Zeta's work? That's what we need you to find out, Agent Blazkowicz. Your orders are to travel to Eisenstadt, rendezvous with the resistance fighters, and assess the situation. Sorry to send you back into the field so soon, BJ, but you've dealt with this kind of thing before.
You're the only man for the job. Not a problem. When do I get started? Immediately. Travel arrangements have already been made. The best of luck to you, Agent Blazkowicz. Thank you, sir. Takže vlastně musíme sehnat ten medailon, ten nám dodá nějaký ty síly, veil a takhle na přirození schopnosti. No a teď už vlastně jdeme vláčkem, kde budeme připravení sledu vězdu na ten kompas a skočení pozitivského úkolu uteč na cestu. Zatím jsem český jazyk nenašel, ale tak nevadí. Quickly down here. We have Chrysler agents waiting on the other side. Jak musíte si to poupravit, budete mít levé pravice tedy a takhle je vlastně po kontrolu. Já mám doma je prostě krátce dětky a tak jak mi to vidět lepší. Nevím teda, jestli jste slyšet, protože jsem docela na nás, tady by měla být. No, za to jedna z jedenáctí, to doporučuji sbírat, protože pak si můžete vylepšovat zbraně. A vidím, takže máme dát pravý shift k tomu, aby jsme se mohli teda rozeběhnout. A vlastně nám ze začátku vám to všechno píšou a potom dívejte nahoru, zatímco šplhat ty žebříka. Agent Blazkowicz, I'm Eric Engel. I work with the Chrysler Circle. Tady teď kolo je chvilku kecá, potom tady máte další zlatou. Zlato slova se pro vás peníze, dokumenty, které budete sbírat, tak je zase pro vás lepší. Train carrying experimental weapons is sitting at platform one. I hear you up for a little diversion, so grab some weapons from the steel and fall in. Ona je poměrně stará, možná určitě znáte, když já jsem vždycky pokud to nedávno, pokud to poznal nedávno. Takže já si mám vzít teda zbraně a jdeme na to. Good, my friend. Now come. The special operations train won't wait long. No tak mi musíš ale pustit. Here comes a patrol. A jdeme na to. No zále. Takže tady jsme si vzali munici, tady máme německýho strhovna, tak ho trošku zmátíme. Tady jsme si taky trošku pohráli teď. No a tady by to mělo být dobrý, takže teď nám řekli, aby jsme umístili. Já se teda určitě dobiju a máme umístit dynamit. Dobrý. Pardon za ten výraz. Ale nevadí. Explosion.
Jaký je doba, než to nabude vyskyt? Vole, tady se jede. Ty dokumenty taky sbírat, stejně jako jsem říkal o tom zlatu, že jo? Nemáte tu možnost, jo, jak jsem říkal, sbírat ty granáty a dokumenty a tak. Ty kráso, ten se dobře proletěl, ne? Já bych si ty kulometní hnedé. Jednu sladku ode mě. Hehehe. Vždycky se postaví jak Sandokan na poušti, ty. A ty nám, že budeš to zákonně střílet. A. Ty vole. Tak pojďte. No pojď. Pojďte víš. Zajdeme se v bezpečném domě. Tak, teď přichází na řadu ta nejhezčí scéna, kterou já jsem měl nejradši, ale také za je mě těžká. Tady se trošku proletí ty Němci. Zbyteče jsem přišel o půlku. Ty
Aky jsme se proletěli pěkně. Delita. Já ho nevidím. Tady asi natvičoval jogu, nebo já nevím. Tak už máme konečně hotovo. Tak a tak vlastně pojďme do toho bezpečného domu a tím budeme končit vlastně naše první kolo. Tady je mise dokončená, ale já určitě to budu pokračovat dál až do druhého kola, až za druhý kolo, tak už tady to ukončím. Takže teď máme jít tamhle do toho červeného značení, no to je černý trh, kde si můžeme nechat to, jo. Vylepšit zbraně. Mně to nějak nefunguje tady, nevím proč. Proč to nejde? During your missions, note anything unusual so that you can brief us later. Tak proč to nejde? Jo, aha. Úkoly, dokumenty, vylepšení statistiky a teď už to půjde asi, ne? Teď máme jít teda do toho hlavní pohyb, že si musíte dobavit po výboji, po nádraží. Blablabla, no dobrý. Tak už nemektej a můžeme na to jít. Takže tady se otevřeme. Najdeme si tady podle tady toho loga, podle té hvězdičky. Co potřebuješ? No potřebuji si určitě každopádně doplnit munici, protože jak si, ale můžu si asi dát rovnou všechno, asi podle mě. No to nejde, tak musím zakupovat. Tak, tlumič nepotřebuji. Ale doplňuji si munici. Tak, teď dáme zpět na seznam a tady máme tuhle tu moji. Takže vylepšení žlápkování určitě a doplnit munici, aby jsme nic nedlužili. Takže dokoupeno máme. Ještě se podívám na ty granáty, to máme plný a můžeme jít teda. Takže já ti děkuju, chlapče, a můžeme pokračovat dál. Najdi Erika, aha. Tak musíme najít ještě nějakýho Erika. Erik je někde v prdeli. Nevadí. Běž, ale už. No, já si zase vezmu moji oblíbenou pušku. Koukám, že já jsem si asi nakonec nechal ten tlumič udělat asi. A nebo jestli to je vylepšení žlápkování. Dělám, co můžu, má to jenom dvě nohy a jednoho línýho vojáka. Nevím, jestli tady nikde nebude na nás čekat nějaký překvapení. Asi jo, už je slyšet. Dobrý. One man.
I think Anton and Stefan could be dangerous. The Black Market Brothers? They won't bite the hands that feed them. Then let's hope the Nazis don't start feeding them better. No, konečně můžu mluvit. Takže... She leads the Kreisau Circle. Bla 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 bla. The Kreisau Circle thanks you for your assistance at the train station. Pohni but we can't help you here. We're busy as it is, freeing Eisenstadt. Oh, he won't need our help, Caroline. I've seen him in battle. I think he could be a strong. Já teda nevím, jestli jsou slyšet okolní zvuky, to je tak vždycky, že když začnu nahrávat, tak schválně dělají okolní zvuky. Někde poblíž, jo, začnu mluvit nebo tohle. Security will be drawn tight. We have no idea what the Nazis are up to there. It's a waste of time. You'll be shot on sight. But if you insist, I've marked your map. No dobrý, už to nezajímá, už bych se taky rád po... vyšel ven. Takže, teď máme něco najít, najdi svého řidiče. Takže budeme muset hledat řidiče. Kde vlastně, proč jdu sem? Ten znak taky koukám, že neví, co má dělat. Tyhle. Ukecanej jak... No, no, dobrý, dobrý. Tady asi ne, no. Nevadí, vypadni, ať můžu projít. No. Takže nic, takže zase můžeme jít zpátky. Já taky nevím, že to je tak ukecaný. Tady to furt ukazuje, že máme jít tudyma, ale přitom tady nic není, tak tudyma mám jít. Tady odsaď jsme vyšli. Ach jo. Tudyma. Teď jsme měli zatočit sem. A tohle sem. Follow me, Agent Blaskowitz. I'll take you to a truck to send it to the dig site. Dobrý. To co? Jestli mi to musí odemknout, tady ten, nebo možná mám i přes, nebe, přes tu bezpečnou vlastně zónu. Já už jsem zase samozřejmě chtěl jít na tvrdo. Jaká jsem říkal. Doprčit. Já. Ježiš. Jsem dal moc blízka ten granát, ne? Trošku se proletěl. Dělej, aktivuj se. Ježišmarja, oni si taky hodili. Ne, nesmrtelný tenhle ten hok. Kolo se hezky proletělo, jsem koukal. Ale nevadí. Takže munici jsme pozbírali, já mám ji teda zpátky kudyma. Grenade!
Konečne. Ještě tam někoho vidíš? Dobrý. Tohle bylo zblízka. No já si myslím, že už můžeme konečně jít, ne? Tak koho tam furt vidíš, že tam nikdo není? Jo, je tam ještě nějaký. Tady jsem zapomněl. No jo. Tak a my už snad asi konečně můžeme teda zase běžet. Takže šup. Utíkej, utíkej. Honí tě, když jdoukej. No to už je jedno. Čau kámo. Tak. Vykopávky začínají a měli bychom teda, jestli si dobře pamatuju, tak bychom měli doskočit. Doskočit na kostel. A v kostelu, což tohle to je vymakaný, to by se taky kruká udělat. Takový výtah na úkole. No a už to začíná. Už tady běháš. Já jsem si hezky zeskočil. Please, get me out of here. The Nazis are going to kill me. How do you know I'm not a Nazi? You're PJ Blazkowicz. I know all about you and your mission. Who are you, kid? My name is Sergei Kavlo of the Golden Dawn. We are a group of scholars who study the occult. I came here to retrieve an artifact, but the Nazis captured me. They tortured me. I broke down. I told them where the Thule Medallion is. The Thule Medallion? It's a very valuable artifact that's located in a chamber just ahead. Please, BJ, you have to stop them. If the Nazis get their hands on that medallion, all will be lost. All right, kid. Stay here, and I'll make sure it's safe for you. Thank you, Agent Blazkowicz. Don't thank me yet. Tak. Přišli o nohy. Chlapcové, chlapci teda. Katerinus,
told me was not pretend, he was a sensus vigrendi. Magna res ex mortis et ire. Konečně toto trvalo. Tak, už máme konečně ten medailon. Did you locate the tool medallion? It's right here. Give it to me. The Nazis will be here soon. Sorry. Not until I know more about the Golden Dawn. But the Nazis! Very well. It seems I have no choice. Here. With this, you can save us both. I've seen something like this before. Agent Blaskowitz, the Nachtsong crystal I gave you has energized the tool medallion. Activate it. You are now in the Veil, a barrier between the Black Sun dimension and ours. Inside the Veil, you move faster and see enemies' weak spots. Use the medallion again to leave the Veil. You can go in and out of the Veil anytime, but you have a limited energy, so use it wisely. Now, re-enter the Veil and look for a glowing pool of light. That is Black Sun energy. Step into the pool and recharge your medallion. While in the Veil, watch for creatures called Geists. Some can become angry and attack. Behind me is a passage covered by a Veil door, solid matter that disappears in the Veil. The Nazis have learned how to create these doors, but you can identify them by the ancient symbol. Take that passage and find the Nachtsong crystal, hidden in the temple. With it, you will be able to use the medallion as a weapon. Additional crystals will give you additional abilities. I'm telling you this because the Nazis spoke of an ancient portal they had recently excavated. You must use the medallion and stop them. Meet me later at the Golden Dawn safe house in Eisenstadt. The location is marked on your map. Best of luck to you, Agent Blaskowitz. Fire!
To se dalo čekat. OK, nevadí, ještě jednou. Dobrý, nevadí, tak ještě jednou. No. Trošku se mi to nepovedlo. Zapomněl jsem si to zkrátit dřív. Nevadí. Budu taky prdla vydržit. Tohle to. Je to. Thank you.
Tak, mise ukončená, já tím to končím a tak ještě nekončím, tady ještě pokračování do zahradního centra. Sounds like you did a good job at the dig site, Blazkowicz. It's a wonder you're alive. Blow up anything interesting? Caroline, the team is meeting heavy resistance as they move in on the church. All right, Blazkowicz. We've been watching the Nazis construct some strange device in an abandoned church. They sent an attack team, but they could use your help. I marked the location on the map. Be careful, Atta. Tak, tady by to mělo být uložený, takže já teďko se s váma loučím a u dalšího let's play ahoj. Ahoj.